Dobrý den, dnes vám řeknu něco o klimatu školy, o variantech klimatu, školním klimatu a o typech školního klimatu. Důležitými pojmy pro školní klima nebo i klima školy jsou atmosféra, klima a školní klima. Atmosféra je krátkodobý stav, okamžitá nálada. Například po písemce je atmosféra napjatá, nebo na konci školního roku je atmosféra veselá, uvolněnější. Klima je oproti atmosféře dlouhodobější charakteristika prostředí, které vytváří určité podmínky, je stabilnější a nemění se z hodiny na hodinu. Školní klima pak představuje souhrn vztahů, hodnot a pravidel, které se na škole uplatňují a které vnímají rodiče, žáci i učitelé. Je to celkový pocit ze školy, jestli je přátelská nebo napjatá, nepřátelská. Hlavní rozdíl mezi těmito pojmy spočívá v délce trvání, protože atmosféra je krátkodobý jev a klima a školní klima jsou dlouhodobé jevy. Existuje několik variant klimatu. Většinou se rozlišují podle toho, jak fungují vztahy, jak se prosazují pravidla, jaký důraz je kladen na výkon. Takže první máme autoritářské klima. Pro ně je typické přísná pravidla, málo prostoru pro spolupráci a důraz je kladen na poslušnost. U demokratického klimatu je důležitá otevřená komunikace, zapojení žáků do rozhodování a důraz je kladen na spravedlnost. Liberální klima. Zde převládá minimální kontrola, je tam hodně volnosti, ale nejsou žádná jasně stanovená pravidla a struktury. Výkonově orientované klima. Zde je hlavní důraz kladen na výkon, tedy na testy, soutěže, známky. Méně se pak řeší vztahy. U vztahově orientovaného klimatu jsou důležité především ty vztahy, spolupráce, podpora a férovost. Každá škola má jinou kombinaci těchto variant. Podobně i typologii školního klimatu je hodně. Některé se zaměřují na pedagogické vedení, některé na sociálně-emocionální složku, některé na participační složku nebo profesionální složku. Jiné rozlišují pozitivní a negativní klima. Pozitivní je charakterizováno spravedlností, bezpečím, podporou a otevřeností. Negativní je naopak charakterizováno nedostatkem důvěry, rivalitou a stresovým prostředím. V dnešní době však není důležitá jenom výuka, ale i mezilidské vztahy, podpora žáků a jejich participace na rozhodování. U modelové situace jevy ukazují na výkonově orientované a autoritářské klima. Výkonově orientované je protože vedení klade důraz na ty výsledky, soutěže, známky a neřeší vůbec vztahy mezi žáky nebo učiteli. Autoritářské je protože participace žáků je formální a spravedlnost při hodnocení je nízká až nulová. Převládá tedy na škole dost negativní klima. To, že učitelé mezi sebou nespolupracují a každý si jde po svém, ukazuje na liberální až fragmentované klima, protože chybí koordinace, spolupráce a celková soudržnost těch učitelů. Žáci vnímají nedostatek spravedlnosti. To odpovídá negativnímu nebo autoritářskému klimatu, protože pravidla ve škole nejsou jasně stanovena, nejsou aplikována férově, kritéria hodnocení nejsou vůbec jasně stanovena. Školní parlament existuje jenom formálně. To je znak pseudodemokratického klimatu, protože ta
participace žáků je jenom na papíře a ne v reálném životě. Vedení zdůrazňuje výsledky a výkon, to je jasný znak výkonově orientovaného klimatu. Aby se klima na škole změnilo, navrhla bych tyto 4 změny. Prvním by bylo překopání kritérií hodnocení a celková pravidla, protože žáci to vnímají jako neférové a je důležité, aby nebyli hodnoceni jenom známkami, ale i ústně. Dále je třeba vytvořit spolupráci mezi učiteli, například metodickými schůzkami, team buildingem, nebo aby se mladší učili od starších učitelů a obráceně. Tohle cílí na tu profesionální složku klimatu, aby učitelé spolupracovali, což pak zpětně působí pozitivně i na žáky. Aktivně bych zapojila školní parlament, aby mohl připomínkovat něco v školním řádu, aby mohl rozhodovat o tom, na jakou školní akci třídy půjdou nebo jaká školní akce proběhne. Toto opatření cílí na participační složku klimatu a podporuje demokratické hodnoty na škole. Je třeba vyvážit výkon a vztahy, protože teď vedení klade důraz hlavně na ten výkon, ale na vztahy ne. Takže zavedla bych nějaké třídnické schůzky nebo nějaký týden dobrých skutků, nebo i pochvaly žáků, kteří pomůžou jiným žákům. Tohle opatření cílí na sociálně emocionální složku klimatu. Děkuji za pozornost.